Čau, vítám se vaši videa. Dneska jsem tady s Dejzerem. Typický zdraví a Dejzer. Dejzer natáčí svůj pohled, protože tohle je trošičku úplně nějaký video, než byste vy sami od nás čekali. Každopádně dneska Dejzer budeme hrát UHC, kde budou věci prostě zase multiply, což znamená prostě, že se budou násobit, prostě bude víc a víc a prostě bude jich hodně, chápem se, jo. Když mi to třeba dali 7 hlín. Máte Dejzer pohled, máte můj pohled. Tohle video by the way je podávaný od Sire Jakarýho, kompletně jsem vlastně vzal to, nebo dozvěděl jsem se o tom serveru od něj, takže hej, big up Sire Jakarý, big up. Nejsem žádný UHC player, jo, co si budeme. Já prostě UHCčku nehraju normálně, nebo jako nevím. Mě se právě teďka, já sledu, docela nevím, jestli znáš Tapla ze zahraniční. Jo, prostě jo. Mám 22 crafting, ježiši. Ten to trošku je na jiné úrovni, no, jak mi. Plně ví, co dělá, prostě tak a... Kámo, tak jsme tady dělej, cipni. 126 ping, tady body má 3000 a já nemůžu zabít prase. Já jdu asi už rovnou dolovat. Kámo, já nemůžu nic, protože nebo, se to nebo prostě nějaký laglo. Jídlo mám vzít. Mně se to laglo. Já nemůžu nic. No dobré, už si můžeš dělat, co chceš, protože my nemáme hrát spolu. Omlouvám se ti. Máš to nahoře napsaný úplně obrovským písmenem. Gaming is not evil. Já tam nekoukal. Ne? To seš pěkná buz. Co ty děláš, Dejre? Já teďka tam nevidím prasátka. Ježiši! OK. Takže proč nemůžu vzít věci, že já mám úplně plný adventát. Já potřebuji najít kejvu. No, tam já jsem zabil 3 ovce a mám 2 staky masa. Byl jsem prase, mám 1 a mám půl staku masa. Já mám, co je tady všechno za UHCčka ještě? Je tady ještě UHCčko, který chci ještě taky udělat, a to je UHCčko, kde dostáváš random věci z bloku, což je ještě hustější. Co tady ještě? Tohle je 2 zatím. Hele, já ten server neznám, já jsem tady poprvé v životě, já nejsem žádný UHC hráč. Ten má hraju jenom Bedwars, jo. Ty jsi Bedwars player? Já jsem Bedwars player víc. Že já tady nemám žádný věci, já nevím, kam mám, tady je zóna. Já jdu dolovat. Ty máš nějaký důl, já nemám nic třeba. Já jsem našel tady kejvu nějak. Děláš si země, kámo. Já pak musím dát fitík. Kámo, ona ti to dává i tolik jako koblu, to si děláš prd. No jako jo, já mám plný inventář, že já nemůžu najít kejvu. Děláš si země. Dobrý, 400 je. Jako máme ještě dost času, jo, ale prostě já nevím, kam mám jít prostě. Absolutně. Opuštěný důl jsem našel. Děláš si, kámo. Normálně ty tam budeš mít víc ten můj svůj pohled než jakože můj, protože já tady prostě nic nemám. Kejva. Yes, konečně. Prosím, že tady nikdo nebyl. Uvolním trošku. Yes, kámo, to má strašně moc. My jsme vlastně takovýhle video dělali, že? Já jsem viděl Krumpáčlo. Já mám pocit, že jo, tak my jsme dělali tady takovéhle věci strašně moc. Hej, kámo, my jsme natáčeli takových věcí, že já si to už sám nepamatuju upřímně. Kinda set. Takový 2 gejové. Jo, no. Au, ježiši, au. Ne, prosím. Ale mám hodně ironu. Ale problém je ten, že potřebuji gold, že jsem se tak trošičku bugnul. Počkej, tady něco musí být, ne? Já jsem se úplně ztracený. Tady byl v tom opuštěném dole, tady je to. Tady je bordel. Tady, prosím, nějak. To je všechno. To je celá ta kejva. Margita Stehlíková. Aha, já možná už něco mám. Prosím, ať je ta kejva hluboká. More, já potřebuji najít kejvu nějakou normální. Ne, prosím, kolik toho třeba teďka by vypadlo? 1, ok, to je safe celkem. Ne, co je tamhle? What the fuck? Já kámo vůbec nevím, jak se to hraje. Nebo jako, já v tom nemám žádný zkušenosti. Kámo, tady ty opuštěný doly, úplně zmatený, úplně já nevím kudy do betléma. Jsem rád, že máš opuštěný doly, já nemám nic třeba, vůbec, hej. A prostě hatuješ. Jak hatuju? Ty mi hatuješ, mamu. Já tady 10, 12 minut chodím, ty vole, po světě a nic nemám. Protože jsi špatný player. Nebo se máš moc dobrý na tu hru. Kámo, zase další irony, já už nechci irony, já potřebuju goldy aspoň. Jakoby já vím, že bych mohl jít dolů, ale to bude strašně jakože jednoduchý až moc. Ty neumíš hrát Minecraft. Umím, jenom mám smůlu na tyhle ty věci, proto nehraju a drž hubu. Já umím dobře hrát Minecraft. Já jsem studoval Minecraft pod. Já na to kašlu, já jdu na 10. úroveň, já nevím, co mám dělat jinak. Já jsem za chvilku na 10. úrovni. To jsem moc rád, slyším lávu. Já vím, že bych to neměl dělat, prosím 10. úroveň, ok, safe. Já vím, že bych to neměl, že bych tohleto jakože neměl asi upřímně dělat, ale hej, už není jiná možnost, to crafting. Myslíš, že jsem i zásoby krumpáče? Jsem dobrý. Na 11. úrovni. Hej, vůbec mě nezajímáš, ale slyším lávu, budu mít dia. Prosím, dia. Ne, zatím jediný, co mám, tak je tyhle štěrk. Lava. Kámo, kejva. Budu mít lavu. Kámo, já se tak bohatý, že normálně hazím irony do laví. Taky jdu hazit irony do laví. Jak moc jsem cool. Dobré, tady. Už nás moc není, to by se mohli vyhrát. No, skvělý, další lá. Já chci dia, kámo, já potřebuji diamanty. Já nás 22. Tady nic, tak asi jdu dolů, no. Co mi jinýho zbývá? Mně stačí prostě, já nemám právě diamanty, bude co tady psal. Mám dia, yes! Takže já mám tu smůlu, no. Mám dia! Kámo, teď jsme o tom mluvili. Yes, kámo, víš, kolik máš staků diamantů? Kolik máš ty? Ale asi hodně budu mít. 7 staků mám. Ale k čemu je ti tolik diamantů upřímně? No, já si jdu teďka vykraftit rovnou. OK, ježiši. Nevadí, hej, ale já jsem happy, že tohle můžu dát pryč. Potřebuji jenom krafťák. Kolik je potřebuješ? Enchant tabletů. No, jako kolik? Normálně ti stačí jeden enchanty, vole, se zeptáš na to. Ne. Ale slyším vodu. Yes, mám vodu, kámo, a budu mít obsidiání, ale počkej, nepotřebuješ náhodou na to knížku? Jo. A dobr. A počkej, to tady ani nemusíš možná mít knížku, na však to na některých serverech funguje jinak. Tady to myslím, že není tak, jak si myslíš. Jakoby na Survival Games, si tak pamatuju, tak je to trošku jinačí, hej? Ne! Ježiši, mám 2 minuty, mám 2 minuty. Mám vypálený. Já mám plný inventář, proto jsem to nemohl sebrat. Stačí mi 1 iron block, 1 iron block, prosím. Už, yes, děkuji ti. Tak jo, mám toho trošičku hodně. OK, kdo je tady pro? Že nejlepší, že já nemám knížky, nebo sakra, kde mám sehnat knížku? Omeno crafting, je tady něco takového, ne, není tady nic, ale budu mít lapis. Kámo, lapis snad, budu mít plný inventář. On se rozjede ten, on se rozjede pak border. Ne, jsem si jistý. Hej, já nevím, Dejra. Oh, goldy, tak nice. Nemám jablcka. Jo, tak na to si musíš dát pozor. Dobrá, já to asi budu mít taky dost. Pomalinku nahoru někde. Tak taky toho mám celkem dost už. Štole tak divný, když těma diamantama asi prostě dáváš jakoby schody. A jdu nahoru. Kašu na to. Taky já jsem chtěl jít ještě níž, abych šel když tak tomu borderu. Ne, to jsem neudělal. Ježiši. Kdy, jak to musím obcházet jako úplný idiot. Proč já? PvP by enable in 1 minute. OK, za 1 minutu je PvPčko, Dejra. A já potřebuji jabko. Nutně potřebuji jabka. Fakt nutně. Já prostě taky, no. Ale já nevím, jestli to stíhám ještě nahoru. Já jsem tady ještě chvilku tady se toulal. No já doufám, že nechcípnu. Hej, 65. Mám tady 65 životů. No srdíček. No to už nestíhám nahoru. Vůbec nevím, co to znamená. Ale bacha na border, jo. Taková moje rada. Nestíhám. Jdu tamhle někam. Potřebuji nutně. Potřebuji nutně vytěžit ten strom, ať mám jablka. Prosím, hlavně ty jablka. Tohle nepotřebuju, tohle nepotřebuju. Prosím, 1 jabko. Když mi padne 1, tak mi jich padne víc. Prosím. Mám 2 jabka? Jenom 2? Děláš si srandu? 3? Okay, na jabka to neplatí. Halo? Kámo, tak Dejra, asi to na jabka neplatí. Mě nejde vykraftit jabko, proč to nejde? Nevím. Jo už, tf, já jsem zvyklý, že zvázeček normálně jako na Survival Games. Prosím ještě nějaký jabko, prosím, já toho tolik nechci. Kámo, mě zabij border, nemůžu těžit. Jsi normální. Ne? To fakt jde. Ne! Můžeš mi sakra vysvětlit, jak je tohle možný u tebe? Ještě se měl dobře rozehráno. Já bych si šel aspoň pro ty věci, kdybys byl normálně na tom. Že ty seš jdeme. To mě bod na srdci. Mám jablíčka. Tři jablka, prosím, 2 jabka. Ale jo, těch jablek celkem padá dost, což je husté. Mám 2 jabka jenom kvůli tomu, že jsem prostě přišel takhle ke stromu. Ty seš jdeme, Dejra, chtěl na to říct. Nejsem. Ne? Kdo umřel teďka? Ty. Já ne, já jsem živý. Jsem živá zdravá. Yes, tak jo. Udělám si ještě ty jabka. Jdu hrát, jdu si udělat místo v inventáři. Ach, bože, takhle. Dobrá, mám 6 gold jablek. To není špatné. Rád nemám žádný enchant, stane se. Tak jo. Jak jsi na tom, Dejra? Jo, ty jsi dead. Promiň, já jsem zapomněl. Kde jsou ostatní? Můžeš mě spektovat? Dojde. No. Můžeš mě spektovat? Jestli tě můžu spektovat? Jo, přesně. Ne, ty lol. Tak kde jsou? Tady někdo byl. Lootlama is spawning in 1 minute. Ej, kámo, já chci, kdybych získal. Počkej, armor. Proč mám ironový armor, what the fuck? Jdu si nemohl varovat. Až mě to přišlo takový divný, ale mám jiný retrospekt, takže mě to přišlo jakože. Kámo, tady, já jsem si to všiml až teď, víš to. What the fuck? OK. Počkej, ale teď by se mi celkem hodil nějaký luk. Proč tady nějaký mob, prosím, nějaký mob, něco. Oh, bože. Kámo, co můžu házet? Něco, co potřebuji něco, co můžu házet. Běží na tebe. Nikdo tady není. Debil. Kámo, co se dá házet Minecraft? Hele, loď. Hej, tady je loď. Co tady dělá loď? Ten vrák, to je to nový v těch Minecraftech. A je tady zadělaná truhla. No skvělý, jako nic extra tady není. Ale já potřebuju něco, čím bych mohl trefit. Kde jsou? Dojde. Hej, si tohle vyhraju, kámo. Kdybych tohle vyhrál, tak jsem pán. Ale Creeper 1000 napíše, že hex, že není dobrý. Tejpek, teď mě sleduje. Pojď. Ty lamo! Já jsem se poltl, blbě. Doufám, že tě zabije. Ne, ten je dead. Dobrá, akorát já umím taky. Prosím! Ježiši! Okay, ne, ty jsi neumřel. Ale nemám jeho věci. A on tady stejně nic neměl enchantýho. Kámo, ono to jde strašně nějak rychle. Je no, dost... Sneak to active, kámo, osel, nebo lama, mám to. Budu mít opět věci, pojď sem, yes. To si hraje na Fortnite nebo co? Já nevím, co si mám dělat? No znič to ne. To nejde. Pravým, levým, nožem, mečem. Pojď, bouchej. Jedem, pravým. Se naším dělat cokoliv. Co to dělá? A je to ještě tady to ještě, za tebou, tady. Tejpek, tam jsou tejci. On zístaví z diamond bloku vězu. Oni týmujou. Co dělají? Já se jdu přidat. Pojď, jak to říká, se jdu přidat. Pojď, zabij ho. On udělá na tebe eškeré, pozor, eškeré Slovensko udělá na tebe. Dělá na tebe eškeré Slovensko, nebo ho dáš? Ne. Nevím, dám ho, snad. On to má nějaký dobrý věci, co to je? Takže on na tebe udělal eškeré Slovensko, jo? On spadl do lafí a topí se teďka. Kámo! Co se sakra děje? Co je, proč mu neubírají? Vůbec hápka. Dělej na ně eškeré Slovensko. Mám na ně udělat eškeré Slovensko. No tak eškeré Slovensko a běhni na ně. Kámo, počkej, tady nějak moc lidí. Tady se to nějak rozmnožuje. Honem, se kameraman. Za tebou psi selmrl. Kolik máš HPček? Málo. Má on jde na tebe, on se tě nebojí, si myslím. Do vody, voba. Do vody, kopeme se. Jak jsi došel do tu... Nebo ty si dělal... Obsidian. Prosím, umři. No to on ti asi dá. Nedá, si věřím. Neutíkej. What the fuck, co se... Teď se mi to laglo. Vyhodíme do té vody. To mě taky, to je asi v České republice se to tak laguje. Ale proč? On nemá žádný. Jo, máme. Kámo, nemá žádný ty. Já jsem dead. Já budu dead. Prosím, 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 potřebuji někoho najít, rychle. Nech mě! Vyškry Slovensko! Co dělá? Kámo, prosím! Hej, vosle, pomož mi! Ne, deathmatch. No, jsem dead. Jsem dead. No, skvělý. No, já nemám žádný věci. Co mám dělat? Je tady 1v1. Jsem dead asi. Nedá. Kámo, mám 2,5 srdíčka, co myslíš? To zvládne. Okay. No, nepij a fajti. Fajtím, ale potřebuji počkat, až oni půjdou po sobě. On má něčetlej meč. Dělejte něco. No tak. Ty koko, on jde po mně. Pomoc! Pomoc! To, to je klípl. Pomoc! Au, jsem dead. Jsem dead, jsem dead, jsem dead. Ne! Ne! Kámo, proč jsem si neudělal víc jablek? Proč jsem se načal...